Zdravím vás, Lidičkové. Dneska opět Radegast, desítka od žizne, protože jsem pracoval celý den. Potešilo mě, že už kolem mě poletovali první včeličky, i když přijde ještě se ochladí, ještě možná i navalí sněhu, ale už ty včeličky se ukazují, což už je dobré znamení, že už bude jaro, konečně. Takže pracoval jsem, využil jsem teplo, bylo 10 stupňů u nás. No, tak to jen tak bokem. No, co jsem vám chtěl říct? Tak jsem si poslechl celý kompletní projev pána státníka Putina. Pak jsem pochopil, proč ho až si neodvysílala žádná naše televize, žádné média, nic. Co jsem někde zaznamenal, prý někde bylo nějakých 10 minut nebo 12 minut z toho projevu a pak to rychle šmykli a hned samozřejmě tam navalili spoustu těch politologů všelijakých nebo analytiků, to je moderní slovo dneska, analytik rovná se dement, prostě koupený člověk, který analyzuje tak, jak je to korektně vhodné. Takže to je dnešní analytik. Takže oni tam potom hned nahnali spoustu analytiků, kteří to museli hned rozebrat a prostě očernit a nějak to před těma lidma zdůvodnit, proč ten Putin tak říkal a proč tak. Kdyby dali celý projev, to už asi by jim ani ty analytici nestačili. Protože toto byl projev skutečného státníka. To nebyl projev nějakého retardovaného tam senilu někde z Washingtonu, který ani neví, kde je sever, když ho někam odvedou, ani neví, kde je vůbec. Toto byl projev pana státníka. Takých je dnes ve světě už málo, pokud nějaké ještě jsou. Když to mám srovnávat, to vlastně ani nejde srovnat, no ale dejme tomu, budeme trošku, zajdeme do nějakého sci-fi a budeme to srovnávat trošku s projevem nášho fialového Führera, který si o sobě pravděpodobně taky myslí, že je státník. Představte si, on si to o sobě myslí. No, kdybych to měl srovnat, co nám Fiala říká v každém projevu. Vždycky, když už něco hoří někde, už je zle, tak rychle dojde s jeho projevem. Pozor, mimořádný projev nášho Führera. Všichni povinně poslouchejte a dívejte se na televizi. Maximálně tak mluví o nějakých těch retardovaných deštnicích a nenecháme vás spadnout, ale hlavně, co projev, to ty samé stejné dokola fráze, jedna fráze za druhou, prostě jenom nějak se vyblabotat. A k tomu problému už potom, jo, to jsou tam ti extrémisti, to je ta lůza, to jsou tamti, to jsou ti, já nevím, co ještě, však všichni víme. No a potom nasledují zase samozřejmě sliby. Slibem nezarmoutíš a sliby se slibují a blázni, čili houpací koně se radují. No, takže toto jsou projevy nášho pána Führera. Ale mimo jiné taky neopomene v žádném tom projevu spomenout zbrojení, válka, dodávky Ukrajině, zbraně, všecko to tam cpěme. Teď už v poslední době už i ta Černochová se ukazuje a měli bychom a v naši vojáci na tu Ukrajinu a nacpěme tam naše lidi, ať jdou chcípat do války, po které nás je hovno.
To není naše válka. Ne, ale oni by tam už nejraději poslali i naše vojáky, naše lidi. Běžte chcípat tam jenom za zájmy zasrané Ameriky. Jenom za ty zájmy tam běžte chcípat všichni. Mě to strašně baví, jak to bylo za toho covidu, když všichni ty šašci se nechávali v televizi očkovat. To, co jim pichli, to nikdo neví. To prostě, a vůbec, jestli něco pichli, to je jedno. Ale nechávali se transparentně napíchnout, jen aby dostali lidi do toho, aby se dávali napichávat taky. Teď to zase je v tom samém smyslu, v tom samém gardu, je to o té válce zase. Stejně tak, už jsme viděli tu, myslím, že Černochová s tím samopálem strašně, držela to jak panna vtáka. A teď tam byl ta Zdechlina, Zdechovský zase, strašně se samopálem. A je to samé, jak s tím covidem, s těma vakcinama. Oni se nezaočkovali, dali si tam hovno, dali si tam nějaké placebo nebo co, vitamíny. A to bylo všechno. A toto je to samé. Oni první, kdyby se cosi semelo, oni první zdrhnou do prdele, kajsi. Se schovat. Jenom teď před lidma machrujou, já mám pozor, já mám samopal, já tam mám nějakého kalašníku, mám mu dali do ruky nebo co. A strašní borci. Váleční štváči, nic jiného. Kurva, už si to lidi uvědomujete, co se tu chystá? Co se tu chystá? Že nás chtějí zatáhnout? Už jsem to zas viděl, zase i dneska jsem to viděl. Kdyby z nich byla válka z Ruska, z NATO, okamžitě jsme ve válce i my. A už takové to, už to pomalé chystání lidí, připravování psychicky na to, že bude válka. Vidíte? A v tom je rozdíl mezi těma projevama. Když má projev nějaký takovýto zmrt Fialovi, nebo nějaká ta von Leinová hovnová, nebo podobní hajzli, štváči váleční, když mají oni projev, je to sama krev. Sama válka, zbraně, pojďme do nich a zabijejme. A proč? Jenom proto, že je to Rusko. A Západ už je lačný, už by chtěl žrát jejich suroviny. Kvůli tomu vznikla celá válka na té zasrané Ukrajině, kvůli ničemu jinému. Tam už jsem viděl v komentářích, nějaký hňub už tam psal, už tam nějaké obrázky, že nejdřív Putin vykládá, že je to jenom vojenská operace a potom hned poví, že tu válku vlastně rozpoutal Západ. Ano, ano, ty ovce zasraná. Pokud nebudeš brát informace z toho pojebaného čete a z podobných cipovin, a budeš si zjišťovat, zjistíš, o čem to celé je, potom můžeš dávat ty svoje dementní komentáře. Jistě, že to válku rozpoutalo Západ, hlavně Amerika. A kdo si najde informace a dá si souvislosti dohromady, tak to pochopí. Ale houpací koně to bohužel nepochopí nikdy. Oni to možná ani v těch zákopech nepochopí. Ani tam ne. O tom to celé je. Proč nedali ten projev Putina? Proč ho nedali? Protože by se hodně lidem mohli ještě otevřít oči náhodou. Z 3,5 hodinového projevu mluvil o tom, o Ukrajině. Jen tak, jakoby, mně se už zdalo, že toto jen tak okrajově. Jak by ho to ani nezajímalo. Prostě vysvětlil zase lidem, o čem to celé je. Proč
se tam bojuje a proč to celé je. A vysvětlil to popravdě a proto to museli střihnout. Protože tam bylo až moc pravdy v tom projevu. A pravda se v demokracii nesmí říkat. Pravda teda ne, může se říkat cokoliv, jenom ne pravda. Ale jinak ten projev, to bylo samé budování. Samé příkazy vládě. Prosím vládu, aby toto urychlila. Prosím vládu, aby tamto, tam stavět byty, tam stavět dálnice. Už bude dálnice, budou mít na Dálný východ, až do Číny budou mít dálnici. Všude se buduje. O tom byl celý projev hlavně. O tom, co se kde musí ještě dobudovat, co se musí zlepšit. A tady co se šíří? Jenom nenávist, válka, krev, pojďme zabíjet, zabíjet. A kdo je tu potom agresor? Koho chcete přirovnávat Hitlerovi? Putina? Sebe sami přirovnávajte k Hitlerovi. Fuj. O tom byl celý projev. Kde, co ještě pro lidi udělat? Od školství po těžký průmysl, pro dopravu, pro všechno, prostě každé odvětví vzpomenul. Tam je třeba toto, tam toto plánujeme, toto už jsme začali, tamto prostě normální, jakoby takový výročný projev současné situaci. Podle toho projevu už jen člověk vidí, že ne, že my jsme západ, a tak aj vypadáme, že jdeme od 5 k 0. Jsme žebráci a oproti tomu Rusku už jsme duplem žebráci. Však to taky ten Putin vysvětloval. To taky vysvětlil. Podívejte se, oni nám dali sankce, ale ty s těma sankcema zničili sami sebe. A přesně vysvětlil, jak to je. Západní politici jenom plno řečí odklánět pozornost někam jinam, aby se mohli všechny zlodějiny a všechny podrazy, podvody kapitalistické, aby se mohli zakamuflovat, tak o tom to je celé. Prostě budeme na někoho špinit, házet vinu, najít si výmluvy a podobně. Stejně jak ten náš Führer. Prostě najít si 100 důvodů, proč to nejde, hlavně samozřejmě kvůli Babišovi a kvůli Putinovi a Rusko a válka na Ukrajině a podobně, ale ani jeden způsob, jak by to mohlo jít. Ne, vymyslí si nějaký dementní deštník a dáme vám, nenecháme vás spadnout všecko a z druhé strany vás oberou ještě o další. Vidíme, jak to všecko už nemají kde brát, protože všecko už nadrbali těm mafiánům na Ukrajinu. Jenom z korektnosti a poslušnosti Americe všecko tam nadrbali už. Už nemají kde brát. Nejlepší ti, co je volili, hlavně ti mladí, kteří strašně jim tleskají. Oni na to dojdou, když půjdou do toho důchodu někdy v 70. Potom na to dojdou. A potom si budou tlouct z hlavy ozeď. Takže celý projev, já jsem mu zatleskal tomu projevu. Toto byl projev státníka. Taky jsem se zasmál, protože tam vzpomínal co si o 90. letech, jak to bylo v Rusku. Samozřejmě, když to tam prochlastal všecko Jelcin a podobně, tak jsem se zasmál, když říkal, že v té době se Evropa dohadovala s Amerikou, jaký vývoj bude v Rusku. Jak kdyby oni už si rozdělovali medvěda
Samozřejmě, aj dneska to vidíme, kolik už je takových. Už si prostě porcujou medvěda. A medvěd se ještě ani nevzbudil pořádně. Až se vzbudí, potom se zpamatujete všichni. Ach jo. Prostě byl to projev, který se oplatí vyslechnout a doporučoval bych všem těm houpacím koním, kteří jsou závislí na ČT a na Seznamu Novinky a dalších, pokud chcete mít objektivní názor a nechovat se demokraticky, tak si ten projev najdete. On už jde najít i s titulkama nebo se s tím simultánním překladem a vyslechněte si ho. Je tam jenom pravda, nic jiného. A všechno nazývá pravým jménem. Ne oklikou, ne ojeby, ne takové a takové. Tady jsou snahy rozpoutat, rozbít Evropu. Americké snahy. Jenomže houpací koně to nepochopí. A jak říkám, nepochopí to ani když budou v zákopech někde. Tak to nepochopí. Všichni tyto štváči, já doufám, že se dožijí toho, až budou hnání k odpovědnosti, k soudu. Od zasraného gumáka Pavla přes Fialu, Rakušana, Černochovou a dalších zmrdů válečných štváčů. Ještě jsem ani od jedného neslyšel ani jedno slovo o tom, že pojďme nějakou iniciativu udělat, něco, aby se ta válka skončila a podobně. Ne, sama zbraně a dávejme jim miliardy. Nevadí, když nemáme z čeho, okrademe zas naše lidi. Zas je okrademe. Už jsme zdražili všechno. Už sahají aj nejen na důchody, už sahají na stavebko, už sahají na důchodové spoření, sahají na všechno, protože nemají kde brát už. Protože jsou nenažraní. A ono to není tak jednoduché být poslušný a dávat miliardy mafiánům na Ukrajině rozdávat. Mafiánům. Zaprodaným, skorumpovaným mafiánům. Nikomu jinému to nejde, ty prachy. Dělat si tam biznis se zbraněma, ale přitom si ještě nahrabat do kapes. Kdo to má zaplatit? No lidi, jasné. Lidi je jak sraček. A když každý něco dá, no tak jasné. Cítíme se do jednoho velkého pruseru a bohužel bude asi to bude špatné, hodně špatné. Už co, kdo chce kam, pomozme mu tam. Těm, kteří chtějí znát informace, chtějí vědět, doporučil bych ten projev Putina. Na YouTube se dá najít, myslím, že je velký projev Putina nebo pod nějakým takovým heslem, určitě ho najdete, už to víc lidí přeložilo. Takže zkoukněte to, vyslechněte si to celé. Je to celkem, říkám, asi 3,5 hodiny. A celý ten projev, já jsem to vnímal tak, jak se všichni tyto naši hajzli, všichni tyto nacisty podporující, dementy politické, vždycky, jak oni se nervujou a snaží se, protože ta Amerika není spokojená ještě s náma, jak se snaží udělat prostě nějak to všecko rozdrbat. A jsou nasraní, jsou strašně uvědomělí,
protože musíme jít do války. Krev musí téct prostě. A mně ten projev Putina přišel tak, jakože, jako výsměch. Všichni zuří. Celá Evropa, ta myslím tu korektní Evropu, demokratickou, zuří. A Seznam tam to vidíte, každou chvilku titulky, jak Rusko už vykrvácelo, prostě už bída všecko. A Putin si dá projev takový, kde buduje, staví, rozvoj, všechno, všude, tam dává prachy, tam. A o válce jenom tak bokem prostě. Toto bych řekl, že toto je projev státníka, který se všem těm zmrdům ze západu jenom vysmál, nic jiného. Vysmál se jim a to jim patří. Takže asi tolik jsem chtěl dneska lidi k tomu projevu. No já jsem si chtěl původně se podívat na film nějaký večer, ale celý večer jsem koukal na toto a poslouchal. A můžu říct, státníka, jako je Putin, můžeme jenom Rusku závidět a můžeme doufat, případně se modlit, že už se i u nás, že už se aspoň narodil takovýto příští státník, protože zatím druhého takového neznám, nejen u nás. Neznám takového v celém světě. Neznám. Asi tolik. Takže lidičkové, to by bylo asi dneska všecko. Pustím vám jednu takovou protiváleční písničku, kterou by si měli vyslechnout hlavně všichni ti váleční štváči a všichni ti, kteří se tak třesou do těch zákopů. Kteří už se tak těší, že budeme střílet Rusy. Takže mějte se zatím fajn a Radegast. Až přijde ráno, v něm bude psáno, má žít se zbraní. V munduru zdaní zvou mě na výlet, je divné přání do lidí střílet. Velí bych zabil, byť rozum se vzteká, ukážou na cíl, tak pal! Na člověka, na člověka, na člověka, proč mám krev prolít, duši si svlékám, proč mám ho zabít, vždyť já ho neznám. Pálí tě v dlaní, smrti se klaní, měl jsi ho spálit, to ďáblovo psaní. Jak žít bez viny, jak hřích nezdílet, cizí si plnit, dolí.
lidi z Chile. Myšlenky spoutá, kořalky příděl, padá kohorta do zlámaných křídel. Jen matka roní v zemi praotců, syn plní přání nemocných vůdců. Do pažby zbraně mám opřídlíce a střílet na ně a zhasí na cvíce. Mám krev prolít, duši si svlékám, proč mám ho zabít, vždyť já ho neznám. Pálí tě v dlaních, smrti se klaní, měl jsi ho spálit, to ďáblovo psaní. Jak žít bez viny, jak hřích nezdílet, cizím si plnit, do lidi střílet. Ten člověk z dálky možná je táta, taky syn matky, jenž je mu svatá. To ráno možná též dostal psaní, kde ruka mocná šikuje klání. Možná též slyší, do očí stéká, když srdce buší, tak pal na člověka. Člověka musím krev prolít, i když se vztekám, já musím ho zabít, i když ho neznám. Pálí tě v dlaních, smrti se klaní, měl jsi ho spálit, to ďáblovo psaní. Jak žít bez viny, jak hřích nezdílet, cizím si plnit, do lidi střílet. Přijde ráno.
ním černé psaní. V něm bude psáno. Vážená paní.